Já jsem prasátko. Matem. Tohle je můj bratříček. Dazer. A Moon. A tohle je Vita. Urania uvádí prasátko. Matem. Čau, vítám z našeho videa. Dneska jsem tady s Moonem. Čus. Zdravím vás všetkých. Čau. Wow. A jelikož my dva s Moonem jsme tady na tom YouTube jedni z těch nejvíc prostě dlouhou dobu, tak jsem se rozhodl, že dneska s Moonem se podíváme na ty úplně první videa YouTuberů. Myslím, že to bude hodně fajn, kámo. Ježiši, to jako jim matem, na to jsem strašně zvědavý, že jsem ještě neviděl snad ani, kámo. Okay, tak počkej, no, tak mám tam hodit Dazerové. Hoď tam Dazerové. Ok, fajn, daj mi moment, já ho najdem. On ho doteraz má aj na YouTube. Bez srandy, on ho Fakt? Má doteraz na YouTube, ano. A on se za to ani nehambí. To je borec, ježiši. Ok, můžem pustit Dazerové? Ok, zkus to, pojď. Takže. Čau lidi, já jsem Dazer a tady to je úplně moje první video, doufám, že a když tak byl měl nějaký chyby, tak mi když tak to napište do komentářů. Počkej, já mu tam něco se napíšu. Já mu tam hned napíšu nějakou první chybu. Mas Minecraft Cessine Dislike. Větší cancer. To je taky cancer, když to máš v slovenčině nebo v češtině. To je strašný, ještě ten font starý, Kriste pane. Jeho kanál dám do popisku videa. Počkej, popisek jeho kanálu dám do popisku videa, dobré. Co tam dal? Ty tam má prázdný popisek! Nejivností, nikdo. Tak jen to necháme, dáme vytvořit svět. To je pán, ty jo. Ruku počkáme. Když tak s Čabem můžete čekat. Hodně sérií. Kde je Čabo? Když jde Minecraft, tak Minecraft. A jemu se nechce mluvit. Vůbec. Uvidíme. U mě můžete čekat Mafii, Assassina. No, Call of Duty. Kámo, z toho natáčaně může urobiť krátkometrážný film. Hej, ono. Tak dlouho trvá. Na 1.8. Ale vieš, ako to on mal? On si proste, on to natáčal frapsom a ten RAW súbor, že čo ti vyjde, no tak tento uploadoval, že prej dva dní alebo koľko, vieš. 20 gigový súbor, no tak ten uploadoval, on to ani nestíhal nič. Hej, nás, ja sa kým myslím. Mám resource pack. Wow. Krásne na pláži som sa spomínal, vidíte, mám resource pack. Nemám koupený ten Minecraft, možná nejde budú, co koupím, ale teď sa mi nechce. Kecáš, Dazere, kecáš! Ja som si zase nedal stopky, tak ja to tady střinu a som hnedka tady. Stopky, tak to som ešte nepočul. Ty kokos. Kámo, počul som všetko, ale stopky nie. Čo je? Ešte s Čabem by sme mohli natáčať. Survival games, když tak nějak. Mě by furt zajímalo, Dazera, já vím, že na tohle video kouká. Kdo je Čabo? Kdo je Čabo? Potřebuji to nutně vědět. Ani zhodej dal do popisku, nikdo neví, kdo to je a proto o něm mluvíš, že jsem první bedě. To je tajná osoba, která ještě není odhalená. Víš co, mě napadlo, že by som ti ukázal jedno moje video, které je ale extrémně tajné a které nesmí nikto vidět. Ale víš co, pro toto video to urobím, lebo toto video okay. Je extrém. A je tam dokonce i moja ségra. Oh, hej, kámo, já skapem z toho videa. Neverím, že to dávám někde na povrch. Bude to nějaký vlogísek, prosím, řekni, že jo. Ako som tam ja spred 5 rokov a fajn, hej kamo, z toho skápeš, vážne. Toto video nikto ešte nevidel, to ani u mňa. Okej, čum. To je moje... Studio Dir? Som sa vtedy tváril, že som v jednom takom super Minecraft kanáli alebo crew a ani som tam nebol a som sa cítil, tak som si to tam dal. A toto, není to moje prvé video, ale je to jedno z mojich prvých. Ešte predtým, ak som mal založený Studio Moon TV kanál, som to potom len reuploadol. Oh. Ne! Je Clarissa. Yeah. To je nějaký můj kamarád. Toto jsem já. Ty jsi měl dobrý výbrus na té hlavě, kámo. Majster v práci. No ty kokos. Wow. Oh shit. Hej kámo, Segra má zabije za toto. Ségra má zabije. Na její videa se taky podíváme. Kámo, kámo, co? To je golden. Kámo, kde je ten film? Já ho chci vidět, hned ho chci vidět. No, to je len trailer, no. Prosím, vydej to plnou verzi. Mám niekoľko takýchto trailerov, ja som ich robil celkom často. Okej, nehambím sa za to, dobré. Wow. To ešte bolo Studio Moon, hej. Moje segra. Strašku.
typuje. Tak to je. Dobre, to som nemal ukazovať, nie, toto bola pas. Ty kokos. Kámo, s tým typkom sa bavím doteraz, on ma zabije tiež. Kriste, páne, ne, ne! To je super, kámo. Kámo, to som mal 12 asi. 11, 12, 13. Je tam ta podoba, ale jasně, že je tam ta změna, ale ten hairstyle je cool, jako to si jako musím přiznat. To je úplně golden. Když jsme při té moje segre, tak idem ti ukázat moje segre prvé video. Ona ještě mala pečopácké videa, ale tie žiaľ sú prísne tajné, ty nemôžem ukázať. Jaký roleplay s pečopákama? Jo, ona ako robila pečopácké videa. Dobre, okej, okay, toto je jej prvé video, čekaj. Toto intro som jej robil ja. Hej, jo, vy ste mali strašne dobré intro na tú dobu. Nie, on to je template. Točíš. Jo, takhle. On robí intro, ja som stiahol template na Sony Vegas. Takže čaute, ja som Clarice a ja vás vítam u ďalšieho videa. No, prvého videa. A dneska si zahrajeme na Game Teame. Ipe, budete mám v adrese. Dneska si zahráme na Game Teame. V adrese. A Skywars, takže môžeme ísť? Lak? Ale tu písničku používal každý, to si úplně pamatuju. No, ježiši. Oh my fucking hello. Dobré, jo. Takže naozaj se ospravedlňujem za lagy, můžeme jíst. Jak nikdo neuměl v té dobu stříhat, ježišmarja, my jsme fakt trpěli. Dobré, jsme na mapě Jungle Rains. Takže, Reese, alebo ako sa to vyslovuje. Ja nie som veľmi anglická majsterka. Počkej, ja budu pouštět Matemovo první video, ale pustím jeho první video s facecam. To je úplne skvělé, ja som sa na tom tak ujebával, když som to videl poprvé. To je skvělé. A teď. Takže ti budu, to nemůžu. A tentokrát jsem tady z... Kámo! To je za kino? Takový prostě rande na internetu, kde si můžete vyzkoušet, jak byste uspěli v rande a jelikož já jsem prostě super balič. Jo, má to ve. Super balič. Pozvíš se, kde má tu hlavu? Hej, jo. Prostě on zaberá, on si natáčá svou izbu, on si natáčá ten volant, čo má vzadu. Právě, ta hlava je tam jakoby tak random. Čaťa, jsem má. Kámo, koukal jsi na Minecrafta? Jo. Kámo. Hell yeah, hell yeah. Určitě i na Menta si hodně koukal, kámo. To je moje dětstvo. Hej, to je moje dětstvo. Od 2011, kdy začal, až po 2014-15, potom jsem byl jako. Pasti na blbečky, halo? Co? To poznám na spaměť, to vím na spaměť, já vím, co tam bude hovorit. Daj mi pasti na blbečky, já nevím, dajme tomu 11. Holy shit. Oza, vítejte u dalšího dílu našeho seriálu Pasti na blbečky. Oza, vítejte u dalšího dílu našeho seriálu Pasti na blbečky. A co si. A co si dneska ukážeme? Dneska ukážeme. past. Past. Ano, bude to neobvykle past a tentokrát do pouštního prostředí. Bude to neobvykle past a tentokrát do pouštního prostředí, takže starlajte. Hovorím na spavě. Kámo. Nějaký ty písty. Redstone. Redstone repeater. Red torch. Dispenser. Co to je, čudlík? Čudlík. A diamanty. Celý díl poznám na spaměť. Kámo, to je série Kare Edition 2011, prostě tohle, to je úplně... Dva nebo dvakrát tři. To máš v podstatě jedno. Jedno, tak to vykopej dolů, aby se vlastně blbeček zabil. Já na to napojím. Ne, ty prvé androidové mobily a já jsem to sledoval na té YouTube verzi, ještě tady úplně prvé. Já si pamatuju, že on měl v té době ještě mobil takovej, co měl klávesnici a byl to dotykový. Byl to nějaký Sony a já jsem ho strašně chtěl a na tom rozděl úplně první pocket edici Minecraftu. A já jsem úplně to strašně chtěl, ten mobil byl v té době strašně drahý. Byl úplně golden. Jo, jo, přesně tenhle ten Sony Ericsson. Dalšího videa. Pozri se, jak to má zaostrané, dobrý šéf. Jo no, ještě ten starý Facebook zároveň. Krát skok se zmáčkne, ale čím se pak lítá. Tohle je opé, vrzě. Koliko stál ten mobil vtedy v korunách? Kámo, no, nevím, podle mě tak asi pětku určitě prostě. Nevím, hodně to bylo. To není veda, to není veda. Hej, hej, není to veda, ale víš co, já jsem v té době ještě měl ty mobil takový ty tlačítkový starý Nokia prostě, takže já jsem ani nechápal, že prostě budou mobily, který prostě můžeš ovládat prstem, to prostě nefungovalo v té době, to bylo úplně něco, to nepochopíš jako. To bylo brutál, tento mobil, jako bylo to dobré, dost. Kámo, podíváme se na první video z té, já jsem ho neviděl, ale celkem, celkem mě to zajímá, hej. WTF, WTF. A to minutu a půl. A zatím je tam sound effect, který se furt jenom opakuje. Co fuck? Pěkně, pěkně stej. Je dobré, počkej, bude tam něco. Oh shit. Wow, wow, stej, krásný, to je super. Tady má ještě mé keci v parkouru. On dělá parkour? To nebylo hezký. Ale rozeběh.
Ložou mi prsty. On vyzerá jak Japonec. Hej, jo, no. To se mi povedlo, to bylo pěkný. Wow! Ještě jednou. Skákej sám, mě bolí noha. Ne, tak, no tak. Ale jako já jsem taky skákal chvilku park, ono jsme to dlouho nevydrželo. Udělal jsem si pár fotek na Facebook v té době a hned jsem skončil. Fizi, hej, podle mě my ho nepoznáme vůbec. Ne, jakoby moc násilný. Kámo, normální Fizi? Já budu takovej jako zamilovaný, protože já budu dělat, že jsem fakt hodně zamilovaný do Kerry. A bude to hodně zajímavý, to se dozvíte. Jdeme volat. Kámo, to vypadá třeba fakt dobře, chápe? To je z roku 2016. Wow. Ok, tohle je creepy, tohle je hodně creepy, kámo. Ale jako na tu jobu, tak to měl celkem hodně hezké. Hej, kdyby vydržel ty tvorby, tak si myslím, že se dostane dál a přes té tyho. Ale asi by mu to nevydělávalo tolik jako teď. Prvý komentár tady byl ještě normální, 119 lajků. Věš čo, daj ataka, dajme tomu. Jakoby na atakový první videa se ještě trochu pamatuju. Myslím si, že to byl názor na Mad Bro. Jo, kámo, jo. Já vás zdravím tohle další videa a tohle. On se nezměnil, on je furt taky jistý. On je furt stejný. Debilní komentáře od fanoušků. Jalíkož fanoušků, ty fanoušky tam náhodou podporovali Metros. A takhle, oni ten livestream dělali pro vás, oni tam nedělali žádné uchylné věci. Jako okay, ale kam, hej, toto bylo kedy? Kedy toto bylo? Tohle je rok 2014, to si strašně pamatuju, to byl Mad Bros, měli myslím 24-hodinový stream a začali jim tam fans psát prostě takový ty, prostě když ty streamuješ nebo já streamu, tak víš, jaký máš chat, že jo? Že tě L nebo takový. Tak oni jim to tam psali taky, ale trošku jako v horším smyslu a on se tam premi strašně nasral a strašně tam začal řvát prostě. Ty 10 lety a 12 lety, kdy, premi, ty seš nalitej, jak ty vole, viděl jsi ty v životě někdy opilýho člověka? Pak vznikla obrovská vlna názorových videí na tohle, úplně pamatuju ten rok. Ale počkej, od tohto videa obehlo 6 rokov a on je furt rovnaký. Je pořád stejný. Akorát kvalita videa je trošku už jinde, ale jako vyzerá úplně rovnako. Když se podíváš na tohleto, tak prostě jediný... narastli mu fluzi. Jo, přesně, jenom má pedoknír, to je úplně všechno, jinak je furt stejný, kámo, to je úplně mega. Kámo, já ti pustím moje první video, hej, to je... Ale kde tě je vidět? Kde je mě vidět? Jo, takže kde. Ty kokos, tak to bude strašný. Ahoj bože! Se nezmenil hlas vůbec. Vůbec, hej. Tím, že vlastně dneska poprvý vidíte můj facecam a vidíte mě vlastně úplně poprvý, což jsem si teď vlastně uvědomil. Jo, vlastně počkat. Oh, bože, já se na to nemůžu dívat! Já jsem postoval takový menší test. Dovolím si k tomu tak říct, test. Ve kterým jsem přišel, ne vůbec, tohle byly fakt úplně nudné videa vlastně a mně to přišlo strašně husté. Prostě tohle byly videa jenom o to, že jsem měl sérii, že jsem hrál SGčka a něco jsem kecal, u toho jsem hrál SGčko a snažil jsem se to vyhrát. A za celou sérii, což mělo třeba 40 dílů, jsem hrál jenom jednu hru. Já jsem prostě byl úplně fakt elko, to bylo strašné, kámo. Hej, já mám aj prvé video s tebou. Fakt? Ježiši. To překvapuje to, že já jsem vážně s tebou byl úplně vycakaný. Ty si pro mě byl tak Gogo někdy, lebo si natáčel s Mackom. Čekuj toto. Ne! What the fuck, já jsem mal 3 goldy. Mi to trochu připomíná Nera, jak jsem ho podkopal. Ještě Rex nevím. Počkám, já toto neznám. A já vás vítám u mojeho ďalšieho a tentokrát je tu so mnou Vita Vevo. Ahoj. A dneska si ide zahrať Bad Wars na serveri gomehd.net, takže strich a ideme hneď do arény. OK, takže sme na mape Candy a sme v týme Modrý. Tuto mapu myslím si, že hral aj Porťak s Macakom, keď sa nemýlim. Kámo, tohle si fakt pamatujú. Šrpek, Eum 4 Edit. Tohle si fakt pamatujú. Vypadnite vy Minecraft kiddy. Jakoby reálně, tohle to byla možná jedna z mých nejoblíbenějších er YouTube. Prostě měl z Bad Warsy nebo nějakou minihru, něco jste přizval si tam někoho, něco jste kecali, u toho jste to hráli, nějak jste se stříhal vtipně a vydal z toho, třeba to mělo 20 minut. To bylo fakt úplně moje nejoblíbenější éra. A dokonce můj nick si napsal špatně v tom názvu videa, kámo. Je to proč tam zbytočně tam dávat dvě Ačka, chápeš? Tak jsem tam dával ještě, že Minecraft CZSK Let's Play. Jo. Všechno muselo být úplně krásné. Teraz dneska jsem vydal video, že mám normálně video, že nie
Jeeeeee. Kámo, ale jo, prostě. Ale prostě mám prdele. Strašně to, se to změnilo, kámo. Pojď mi to, hej, my ho dáme. Ne, bude, co to? Ty bo. Wow. Ježiši, to intro. Takže vy jmenujeme David a Svížiš Jura a vítejte u Party Games. Já jsem ještě má starý ten YouTube rank. Co mám za skin, pozri se na to, obočí. Myslím, že tady není. Počkejte. Kdo nezná série Parky, Parky. Hej, kámo, taková nostalgie teďka. Ježiši. Caught up in my feelings, I got feelings for you. Caught up in my feelings.